Ubisoft začal mazat neaktivní hráčské účty, a to včetně jejich zakoupených her. Přesně takový problém řešili uživatelé platformy Ubisoft Connect během minulého týdne. Jeden z twitterových účtů nazdílel snímek obrazovky e-mailu od podpory společnosti Ubisoft, který uživateli oznamoval, že jeho účet byl pozastaven pro nečinnost a po 30 dnech bude trvale zrušen. Ačkoliv se na první pohled mohlo zdát, že se jedná o podvodný e-mail, oficiální podpora tuto problematiku prakticky potvrdila svým příspěvkem, který zdůrazňoval možnosti, jak zrušení účtu předejít. V oficiálních podmínkách navíc stojí, že Ubisoft může uzavřít neaktivní účty v důsledku zachování vlastní databáze. Naštěstí pár dní na to Ubisoft vydal nové prohlášení, ve kterém prohlašuje, že jakékoliv účty se zakoupenými hrami či členstvími jsou ušetřeny odstranění z důvodu nečinnosti. Společnost ovšem nekomentovala příspěvek z podpory, který naznačoval, že tomu tak není. Pokud jste si tak alespoň jednu hru od Ubisoftu zakoupili, nemusíte mít strach, že byste o ní v dohledné době nějak přišli. Já jsem Terka a ještě víc vám toho povím za dalších 90 vteřin. Call of Duty Modern Warfare 3 je konečně oznámeno, ale nikoli od vývojáře či vydavatele. Monster Energy předčasně odhalil hlavní obrázek nadcházejícího dílu na svých energetických drincích. Krátce na to informaci neoficiálně potvrdil i sám vývojář. Sledgehammer Games si na svém Twitteru změnili vlastní logo, aby odpovídalo červené číslovce 3 v logu hry. Oficiálního oznámení bychom se měli dočkat v srpnu. Insomniac Games dokončují Marvel's Spider-Man 2 a rovnou se pouštějí do nového projektu. A nemám na mysli vyvíjeného Wolverina. Nový projekt naznačila projektová ředitelka na semináři na Full Sail University. Zdůraznila, že se jedná o AAA projekt a nemůže o něj mluvit. Dle dřívějších inzerátů se dá ovšem očekávat, že se bude jednat o hru pro více hráčů. Star Wars Outlaws odhalilo nové informace, které představují nové i známé lokace. Těšit se můžeme na zbrusunový měsíc Toshera, inspirovaný Tanzánií a africkou savanou, ale také notoricky známou planetu Tatooine a město Mos Eisley, včetně ikonické kantýny nebo Jabu v palác. Hackého zločineckého šéfa tak budeme moci poznat tváří v tvář. Nedávno oznámenému handheldu od Sony unikají informace. Dle videa zveřejněného na Twitteru by měla konzole běžet na operačním systému Android. Jelikož je konzole určena převážně na streamování videoher z PlayStation 5, není tato informace ani překvapivá. Nicméně se dá očekávat, že krátce po vydání se setkáme s komunitními modifikacemi, které dovolí používat další služby pro cloudové hraní. A když jsme u Sony a konzole PlayStation, stojí za to zmínit našeho sponzora pořadu. Tím je špičkový SSD disk Samsung 990 Pro, až 2 TB SSDčko pro náročné využití s rychlostí čtení až 7450 MB za vteřinu, určené třeba i na hraní her na PC či PlayStation 5, ale hlavně pro grafickou či videotvorbu ve vysokém rozlišení a jakoukoliv těžkou práci s vysokými požadavky na hardware. Oproti předchůdcům má o 50% větší efektivitu, heatsink s chytrým odvodem tepla a nastavitelné RGB podsvícení. A už jste si mysleli, že jsme na vás zapomněli? Ne, ne. Přece bychom vás neochudili o bonusové vteřiny. Jak se zdá, pokračování Horizon může obsahovat více hratelných postav po vzoru God of War Ragnarok. Virtuální spin-off Call of Duty Mountain poprvé zaměnil hlavního hrdinu a zdá se, že nadcházející díly by v tom mohly částečně pokračovat. Naznačují tomu pracovní inzeráty, které zmiňují například vytvoření hratelných postav, které jsou zábavné a zapamatovatelné, či taktické volby pro více hratelných postav. Prozatím se sice nejedná o potvrzené informace, ale jelikož víme, že se nové hry z tohoto univerza dočkáme, lze to vzhledem k inzerátům více než očekávat. Dlouho očekávaný remake hry The Simpsons Hit and Run byl konečně dokončen. Stále se ale jedná pouze o ten fanouškovský. Po roce vývoje představuje tvůrce několik nejoblíbenějších úrovní ze známé videohry, která je nyní poháněná enginem Unreal 5. Pokud ovšem čekáte, že vám řeknu, kde si tuhle parádu můžete stáhnout, tak vám radost neudělám. Vzhledem k složitým autorským právům, které nedrží ani původní vývojářské studio, nemůže tvůrce remake oficiálně vydat, jelikož některé z asetů, které hra využívá, jsou či vycházejí z těch původních. Ačkoliv se tak hráči snaží jakkoliv naznačit, že by oficiální remake uvítali, nezdá se, že by se aktuálně jednalo o reálnou možnost. Naštěstí, my víme, že byste uvítali i něco dalšího. A to další epizodu 90 vteřin. Ta tu pro vás bude zase v pátek a s Geluhem. Ahoj!
Taky si myslíte, že by si Simpsonovi remake opravdu zasloužili? Dodneška si pamatuju, jak jsem jela nakupovat mléko do Quickmartu, závodila se Skinnerem nebo běhala po jaderné elektrárně a hned bych si to vyzkoušela v remakeu. Pokud sami máte nějakou hru, na kterou vzpomínáte a přáli byste si remake, tak nám ji určitě napište do komentářů. A nebo si o ní budeme moci popovídat na našem sobotním srazu. Je tomu tak, komunitní sraz se nám blíží a už zbývají poslední vstupenky. Proto pokud máte v sobotu čas a nechcete si nechat ujít výbornou kachnu, dobré pití a náš skvělý program, kupte si vstupenku na našem obchodu realmerch.store. Sejdeme se v Praze v hostinci na Výtoni, začínáme od 2 hodin a můžeme to táhnout až do pozdních večerních hodin. Budeme se na vás těšit.